Dalším hráčem v naší putovní partii bude Dominik Hašek. Muž známý nejen svými hokejovými zákroky v české reprezentaci, úspěchy v NHL, ale také třeba jako podnikatel. Začínal právě zde v Pardubicích. A protože krom toho ledového exceluje i na poli šachovém, vyjíždíme za ním pro náš další šachový půltah. Tak to je dobrá otázka, protože popravdě si to ani dobře nepamatuju, ale myslím, že to byl Strejda, který někdy v těch 4-5 letech i poprvé ukázal, jak táhnout koněm, což bylo takový pro mě trošku složitější, protože to byl ten taky úplně jiný, ale někdy v těch 5-6 letech jsem se ty šachy naučil hrát. Tak šachy jsou to královská hra. A stačí dva lidi, nepotřebují žádný velký prostor, šachy můžou i malý, velký a sednou si a je to o přemýšlení. Je to o přemýšlení a je to souboj. No. Člověk se vyhrát, samozřejmě, když hraje proti nějakému borci, tak je to těžší, ale šachy patří, že to je to hra pro takový lidi, kteří možná tolik se nehýbají, ale o to víc si baví přemýšlet a porazit někoho v tom přemýšlení. Tak já jsem hrál, dá se říct, téměř 30 let profesionálně hokej a bylo dobrý, hlavně spíš té první polovině mé kariéry, když jsem měl spoluhráče, s kterými jsem ty šachy hrál a jestli jsem využíval nebo nevyužíval, to je těžko říct, ale v každém případě je důležité umět se soustředit při šachách. Bez soustředění to těžko může zvládnout těžkou partii. A to soustředění si patří, myslím, i ke sportu a i k zaměstnání. Pokud se člověk na něco dobře dokáže soustředit, tak pak to může dělat dobře a ty šachy mu v tom určitě pomůžou. Přiznám se, že už ne tolik, jako jsem se nahrával s Tondou Semeňou nebo s Martinem Ručínským, takže teďka přeci jenom to trošičku jsem v tom polevil, ale přesto si párkrát za rok najdu ten čas, že si s někým zahraju. Tak samozřejmě člověk by chtěl vidět, jak hrál takový borci jako jak se jmenuje, Capablanca, Aliechin, tyhle ty. Můj největší jako vzor byl asi, nebo co jsem nejvíc sledoval, byl Garry Kasparov, to byl takový můj největší idol šachový. Ale ne, já bych si chtěl zahrát jednu partii s panem Kaválkem, který reprezentoval, myslím, jak Česko, tak Ameriku na olympiádě. Samozřejmě už je starší generace, ale dobře se známe a nikdy jsme si vždycky spolu povídáme a šachy jsme si nezahráli, takže třeba jednou nám to vyjde. Ten můj tah, no, tak já se na něj připravuji už takovou dobu a v této pozici já zvolím něco jednoduchého. Doufám, že neudělám chybu, no, ale zahraju koněm tady na tohle bílý políčko. Já vám mnohokrát děkuju. Taky děkuju. Šachy jsou strategickou hrou, která se nepochybně dá využít i v životě. To znamená, to, co je na nich klíčové, je plánovat nejen tak dopředu, ale několik tahů dopředu a mít různé varianty záložní.